Tak čau, já jsem David Matějka. Za první bych se chtěl asi trošku umluvit, možná párkrát si byl odkašlávat, jsem byl celý den nachlazený. Včera jsem myslel, že vůbec ani nebudu moc mluvit dneska, ale vypadá to trošku líp. Možná mi znáte z fóra nebo z nějakých chatů, jsem tam celkem aktivní, ale dneska vám tady chci povíct o nějakých návrhových vzorech. Návrhové vzory asi všichni používáte, možná o tom ani nevíte, jsou jich desítky. Jsou ohledně databází, ohledně nějakých základních struktur. Používáte v podstatě každý den, ale jen nevíte, jak se jmenuju. Tak já bych vám v tom chtěl udělat aspoň trošku pořádek, co je co. Tak obecně, co to vlastně je návrhový vzor? Je to nějaké řešení nějakého problému. To zní někdo celkem tak moc obecně. Při vývoji softwaru prostě řešíme určitý problémy, jak strukturovat kód, jak nějaký objekty mají mezi sebou komunikovat, jak máme komunikovat s databází třeba a spoustu desítky dalších problémů. Tak tady ty návrhové vzory prostě se nám snaží dát nějaký postup, jak bychom to měli dělat. Nějaký daný postupy nám říkají a. Ale ono je taky důležité se podívat, co to není. Co není návrhový vzor. Není to žádný hotový kód, že byste si někde skopírovali kód, použili to a teď si řekli, já používám návrhový vzor, super, a můj program bude fungovat krásně. Není to tím pádem ani žádná knihovna, ani si nemusíte si nainstalovat přes Composer nějaký návrhový vzor. S tím souvisí, že to ani není nějaký plug and play, že je prostě, no, tady mám problém, tady ten návrhový vzor by se hodil, tak ho tam takhle dám a ono to magicky bude fungovat, nebude to fungovat magicky. A co ještě není návrhový vzor, není to nic, co by bylo závislé na jazyku. Ty návrhový vzory se nechají použít napříč různými jazyky, stejný návrhový vzor můžeš použít v PHP, v Javě, stačí, aby ten jazyk pouze podporoval to, čeho se ten návrhový vzor snaží dosáhnout. Jako říkám si, proč je mám znát ty návrhový vzory. Přece teďka programuju, funguje to. Nikdy to úplně nefunguje. Nikdy prostě se v tom začnu ztrácet, začnu jednou refaktorovat, pak se v tom začnu ztrácet znova, zase začnu refaktorovat, snažím se vymyslet, jak by to asi tak šlo, tak vymyslím něco úplně super. A zjistím, že to zase není úplně dobře. Tak od toho jsou ty návrhové vzory, aby jsme pořád nevymýšleli kolo, ale aby jsme použili něco, co už někdo vymyslel a nějak trošku líp. No. Takže ty návrhové vzory nám pomáhají dělat ty věci správně, nebo aspoň trošku líp, než jsme dělali. A co je jako taky hodně důležitý, že díky té znalosti návrhových vzorů my snadněji pochopíme cizí kód, a stejně tak ostatní lidi, když se budou koukat na náš kód, tak ho pochopí, protože tam uvidějí právě ten vzor, co už oni znají, aby jsme ho použili, tak si krásně budeme rozumět. Bez toho, aby jsme to nějak už vysvětlovali, stačí říct, použil jsem tady builder a ten druhý už ví, o čem se mluví. Co je důležitý u návrhových vzorů? Oni jsou jako v různých těch publikacích specifikovaný, jak mají vypadat, co mají přesně dělat, ale nepodřizujte se tomu. Ten návrhový vzor vám má práci usnadnit a ne vám ji zesložitit. Takže pokud budete potřebovat si ho trošku vohnout, abyste docílili toho svého požadovaného výsledku, tak se ho trošku ohněte. No. Jako je to lepší, než abyste tam přinášeli nějakou novou vrstvu abstrakce, která je vám ve vašem případě úplně zbytečná. Takže o čem si povíme? No, my jsme tady byli asi trošku dlouho, ale je tady aspoň tak vidět, co všechno jsou vlastně ty návrhové vzory. Vidíme v rohu tam. Čím se tady prosím cítidle? Červená čárka. Jo. Tady vidíme v rohu nějaký MVP, MVC, což známe, nějaký presentry, kontrolery, dole nějaký datametry, co se týče databází a tak dál. Ale ty nás dneska nebudou zajímat, nás budou zajímat tři hlavní
z takové skupiny návrhových vzorů. Vychází z knížky Design Patterns, ten název je myslím trošku delší, ale velmi stačí. A je to od nějakých 4 autorů, který jako se označují jako Gang of Four. A tady jsou ty 4 druhy návrhových vzorů, které nás dneska zajímají. Jsou to nějaké vzory pro vytváření objektů, pro to, jak máme jednotlivé třídy a jednotlivé objekty organizovat do určitých struktur. A potom nějaký vzory, jak ty objekty spolu mají komunikovat. Takže creational patterns. Jsou vzory, které jako pomocí kterých určujeme, jak se mají právě objekty vytvářet. Vidíte několik druhů, že to nejsou jenom factories, jak asi všichni znáte, nejsou jenom singletony, je jich tam několik, ale teďka si jedna trošku rozebereme. Singletony teda ne, to už jsme slyšeli od Chemixe, protože není potřeba singleton. Máme lepší technologie, lepší vzory, které to dokážou nahradit, o tom dál nebudu povídat. Máme přece DI, který pomocí lepších postupů dosáhneme stejného výsledku. U singletonu tam je cílem, proč se používal, aby jsme měli na systémem jednu instanci toho objektu, aby se nám neduplikovalo spojení s databází. To je nějaký DI kontejner, který ví, co kde je potřeba, dělá si nějaký registr těch služeb, tak to dokáže udělat mnohem lépe. A teďka takový delší téma trošku, to jsou továrny. Ono jako v těch knížkách nebo v těch jsou rozepsaný do několika způsobů. Já jsem to teď dal tomu ještě na takovou kapitolu továrny obecně, protože jsou to obecně nějaké třídy nebo nějaké metody, které vytváří instance objektů. V podstatě nás nezajímá jak. Potřebujeme jenom nějakou instanci určitého typu a ta továrna se potom rozhodne jak. Ten první pattern, který jako se do toho zařazuje, je nějaký factory method. Factory method je pouze jediná metoda v té nějaké třídě. Není to jakoby samostatná třída, je to v podstatě se používá, když máme nějakou abstraktní třídu, na dalším slajdu bude pro ukázka, nějakou abstraktní třídu, která potřebuje pro svůj chod vytvořit instanci něčeho, ale už neví přesně čeho, tak nechává na svých potomcích, aby si to vytvořili. Tady máme nějakou ukázku, není to úplně správně ten kód, tak neříkejte, co je všechno špatně. Nejde o to, aby tam byla vidět ta ukázka, vidíte tam nějaký abstract connection, který tady definuje metodu create double driver. Samo to neví, který double driver bude potřebovat. To určí až nějaká třída, která z něj vychází. Takže poděděním vytvoříme nějaký MySQL connection, která implementuje tu metodu a vrátí nějaký PDO MySQL. Takže tady to je ta factory metoda. Tady to je ta factory metoda s její implementací tady. Asi to všichni znáte, možná jste jenom nevěděli, že se to tak jmenuje. Další je abstract factory. To na rozdíl od té factory metody už není pouze metoda, ale celá třída. Takže máme nějaké rozhraní, ve kterém si definujeme, co jak má vypadat, jaký mám create metody a co mají vracet. Je to v podstatě ten kód trošku refaktorovaný, ten původní. Tady vidíme, že jsme si z toho extrahovali v podstatě tu naši create metodu do samostatného interfejsu, který jsme, tady chybí implement, tady máme jako implement, který jsme si tady implementovali, a ta nám vrací instanci BDO MySQL. V použití v tom connection si potom to vyžádáme například test konstruktor a to použití bude jakoby, že to delegujeme na tu třídu. Takže rozdíl je v tom, že tady nemám, že od té třídy connection už nemusíme dědit, protože v nějaké dědičnosti nám vznikají problémy. Ten,
nějaký strom dědičnosti je hrozně neflexibilní. Takže nejlepší se dědičnosti vyhnout a právě toho nahrazovat různě kompozicí. Tím dostaneme mnohem flexibilnějšího modelu, kde můžeme snadně něco rozšiřovat, snadně přidávat nové funkcionality a podobně. Tady je ukázka, jestli jste se všimli na slide, že ta Double Factory nebo ta Abstract Factory nemusí mít pouze jednu metodu. Ona může vytvářet, nebo často i vytváří, objekty, které spolu určitým způsobem souvisí. Když se vrátíme k tomu, k té čínské továrně, tak tam vyráběli nějakého růžového pejska, myslím. Tak ta továrna by taky měla na to umět vyrobit krabici. Tak je dobrý prostě, aby ta továrna k růžovému pejsku vyrobila krabici na růžovýho pejska. Nebylo by hodný, kdyby vyrobila krabici na žirafu. Tak tomu slouží právě, aby jsme spolu provázali jednotlivé metody, kdy prostě mají vracet něco, co spolu jednoznačně souvisí. Taková trošku odbočka, ale factory není přímo definovaný jako pattern, ale když prostě se kouknu na různý kódy v nete, tak se to používá nejčastěji. Ty patterny, o kterých tady dneska mluvím, většinou prostě mají nějaký abstraktní třídu nebo nějaký interface a pak se nějak implementují. Ale prostě občas tu abstrakci nepotřebujeme. Občas pouze chceme někam delegovat to vytváření, že to vytváření instance může být složitý. Nebo se může opakovat na více místech. Tak my si pouze vytvoříme nějakou factory. Typickým příkladem jsou třeba ty formuláře. Tady ukázka, jen tak poznámka, obvykle tady nemývá ty nějaký properties, abych to neto, ale zeptám se, vidíte tady nějakou chybu, tady to je v podstatě kód, nebo kód té nějaký variace jsem viděl xkrát někde v diskuzích. Vidíte, no? Factory by neměla být stav, takže to mám takhle tam také. Přesně tak. Factory nemá stav. Tady je problém, že si vyvoláme kryt a ukládáme si do nějaký členský proměny. To jsem to kolikrát viděl, že to lidi používali, ale zamyslete se nad tím, co se stane, když tu factory použijeme v jedné aplikaci dvakrát. Jaká bude potom při zpracování formuláře hodnota toho artiklu? Takže factory nemá stav. Nebo nemá mít stav, občas teda bohužel má. Jenom taky jednoduchý, jak to vyřešit, úplně jednoduše udělám si nějakou anonymní funkci a jinak to v podstatě zůstane stejný. A no, tady to tady zrovna nemělo být. Zrovna až takhle stejný to zůstat nemělo. No, teď tam nikdo ničemu nevadí, ale tak. Tak co vlastně ještě nějaká odbočka to nete, co jsou ty nete generované továrny. Je to v podstatě abstract factory s tím, že nám nete vytvoří jedinou implementaci. To je nějaká poznámka, aby jsme věděli, kam si ty nete generované továrny zařadit. Další pattern. Prototyp. Je to v podstatě způsob, jak se vyhnout inicializaci nějakých náročných objektů. Často, ale je to prostě jenom workaround na něco. Že když vytváříme složitý objekt, nebo ten objekt je složitý na inicializaci, tak je možná něco špatně. Že tam špatně děláme něco už při inicializaci. Například se třeba nemusíme připojovat databáze při inicializaci, nebo můžeme některou závislost dekomponovat a použít ji u více instancí, tím pádem se taky sníží náročnost vytváření. Ale je to jeden ze způsobů, jak prostě vytvářet instance nových objektů jejich klonováním. To se nechá použít v kombinaci právě s nějakýma jinýma patternama, že v podstatě prototype jako klonování bude vnitřní implementace těch factory. Object pool. Tak zmíním, teda v našem klasickém případě nemá moc smysl. Object pool slouží k tomu, kdy chceme využívat pořád dokola nějaké objekty a nechceme je umrtvovat. Řeknu já třeba nějaký databázový spojení. My si budeme držet 10 databázových spojení
a používat je znovu a znovu. Má to třeba smysl při nějakým asynchronním kódu, třeba když jsme měli nějaký reaktivní ten, tak by to mělo smysl. Ale v běžném use case, kdy si napíšeme nějaký presenter, který něco odbaví a ukončí se request, tak to nemá smysl, tam ten object pool moc nevyužijeme, ale je dobrý vědět o tom, že existuje, že je. Jen tak pro zajímavost, vlastně tady ten pattern object pool třeba využívá samo FPM, PHP FPM vlastně si drží jednotlivé instance těch workerů, který zpracovávají PHP v poolu. Tak, to byla ta první kapitola těch patternů, který vytváří instance. Teďka struktural patterny. Tady teda to nějak extra rozebírat nebudu. Ty první tři, ty z ní následující přinesly špeky. A co je, akorát řeknu trošku víc, bude o fasádě. A tady zmíním jenom, co jsou... A nebo já teda aspoň řeknu, aspoň třeba i o těch kompozit, co v podstatě znáte z dneska, jsou implementované komponenty. Celý ten komponentový model je v podstatě tady ten pattern. Flyweight je potom nějaký způsob, jak dosáhnout znovu použitelnosti objektů, kterých by bylo velké množství. Stejných objektů, kterých by bylo velké množství. To použití je taky hodně okrajový. Ale fasáda, s tou se setkáváme poměrně často, tak co to vlastně je? Ono je okolo toho takový, že někteří to používají ne úplně dobře, ale to je úplně princip jednoduchý, že poskytuje nějaký jednoduchý rozhraní k nějakému složitějšímu subsystému, nějaký další části aplikace. Že nám zjednodušuje pomocí nového API, přidává nové API, které je ale jednodušší a umožňuje tomu programátorovi tu aplikaci snadněji používat. Má to jako víc takových použití, to klasické je prostě, že navrhneme nějakou modelovou vrstvu, ale chceme ji použít, která je jako dobře navržená, ale v nějakém kontroleru, presenteru by se nepoužívala úplně snadno, tak připomínáme nějakou fasádu. Druhý použití je třeba, když máme nějaký legacy systém, kde v podstatě ta fasáda slouží jako nějaký takový nový hezký rozhraní a pro ten systém, který pouze posílá na to požadavky. Nějaká má ukázka, co to vlastně, jak to může vypadat, že když potřebuji vytvořit objednávku, tak tam můžu provést několik operací a neříkám, že to je tak ideální, že by se mělo dělat, ale jak to může vypadat. Tak to byly v rychlosti, v podstatě jenom v jednom, structural patterns a teďka to behavioral patterns. O tom tady mám asi nejvíc takových poznámek. To jsou nějaký vzory, které řeší interakci mezi těma objektama. Jak spolu ty objekty komunikujou. Vy máte jejich seznam a teďka, no to je. Takový nejjednodušší a jeden z takových nejhezčích patternů je a málo používaný je na object. Je to v podstatě nejvidíte příklad, znáte to asi. Máte nějakou třídu, která má nějakou dobrovolnou závislost logger. Prostě někdy tam ten logger předat chci, někdy ne. Pak si teda zkontroluju, jestli logger je, a když logger je, tak zaloguju zprávu. Takový celkem otravný. Tady to ještě je dobrá verze, pokud tady neskontroluju, že logger je, tak tam bude něco takového. Což je ta horší verze. No, object právě řeší to, aby jsme se vyhli těm dobrovolným závislostem. Četl jsem o tom nějaký článek, že v podstatě dobrovolné závislosti neexistují, že všechny závislosti bychom měli deklarovat jako povinné a právě řešit pomocí toho null objectu. Takže co to vlastně je? Je to nějaká implementace toho rozhraní, řekněme to logru, který ta implementace bude mít neutrální chování. V podstatě to neudělá nic, záleží prostě na použití, co v tom kontextu znamená nic, obvykle to znamená prostě tohle. Na logger, který implementuje logger a po zavolání metody se nic nestane. Takhle potom
jsme zjednodušili použití, závislost už není povinná a my to použijeme vždycky a ta zpráva se prostě zahodí. Krom nějakých logů, jak jsem nám ukázal, je tam použití třeba i nějaký null storage, což možná třeba jste občas používali při vývoji, když prostě na vývoji nechcete si cacheovat věci, tak použijete null storage. Používá se to občas třeba i u chain of responsibility, to ukážu za chviličku, jaký to má užití. A? Chvilička přišla? Takže co to je chain of responsibility? Taky z češtiny nějak, jak se tomu říká, nějaký řetězec odpovědností nebo něco takového, že máte několik tříd, které implementují stejný interface, a každá ta třída dokáže zpracovat určitou podmnožinu těch requestů. A to, co nedokáže zpracovat, přepošle dál. No takhle zní trošku složitě, ukázka pomůže. Máme nějakou cache, která, tady tam umí teda jenom číst, a má nějakou metodu read a pomocí nějakého klíče a koukne se, jestli má ty data, co potřebuju, když jo, tak je vrátí, a pokud ne, tak přepošle požadavek dál na successora. Successor je nějaká další implementace, právě ten chain. Takže nějaká další implementace to tý cache. Takže jako to může být nějaká Redis cache, file cache, implementace si asi dokážete představit, jak může vypadat. Potom takhle to znamená inicializujeme právě, že si vytvoříme file cache. Tady vidíte, že jsem předal jako parametr tomu té file cache, což je jako poslední v tom chainu null cache, že potom, když už teda ani ta file cache nic nezná, tak ten null object vrátí null, abychom se to nemuseli ifovat. Potom nějaký Redis vytvoříme, tomu předáme jako successor file cache a potom vytvoříme naší memory cache, kterou předáme jako successor Redis cache. Dáme read a ono se dokoukne. Je to v memory cache? Ne. Je to v Redis cache? Ne. Je to v file cache? Jo. Tak mi to vrátí tady tu hodnotu. Takže tím jsme vytvořili nějaký řetězec těch odpovědností, kde určitá třída dokáže zpracovat určitý request. Co je výhoda tady toho, oproti nějakým jiným principům, když bychom si to třeba dali jenom do pole, nějaký možnost, že se prostě udělá jenom pole těch jednotlivých handlerů a my je procházíme, umí tady to vrátit, tak to vrátí. Ale že jednotlivý ty články na sebe nevidějí, tak tam je nevýhoda, že nemůžu pracovat s výsledkem toho successora. Což je tady ukázka, že já v tom, když jsem ukázal tu implementaci té memory cache, že já si ten výsledek toho successora přečtu a uložím si ho k sobě do paměti. Takže já nejen, že slepě přepošlu ten výsledek na výstup, ale dál ho nějak zpracuju, protože vím, že když se bude volat po druhý, tak už se to zastaví tady a já to vrátím na cacheování. Tak, události. Takový, tady ten pattern tam nenajdete, spíš jsem to vzal tak obecně, jak se nechají pomocí nějakých dvou patternů, co tam jsou, implementovat nějaký systém událostí. Asi události používáte, kdo používá aplikaci události? Skoro všichni. Máte nějaký dva patterny, jak se nechá implementovat, buď nějaký observer nebo mediátor. Tak teda řeknu, co to vlastně je, jaký mezi nimi rozdíl. Observer. Máte tam nějaký subject, nějaká třída, která má n observerů na sobě. Je to ten subject, je ta třída, která vyvolává ten event, nebo vyvolává tu událost a notifikuje všechny ty svý observery o tom, že došlo ke změně. A ještě jako poznámka, že ty observery teda jsou přímo vázané potom na tu instanci toho konkrétního subjektu. Tady nějaká implementace zkrácená, jak to může vypadat. V podstatě nějaký artikel má nějaký seznam těch observerů, přes attack se tam připojí další observer a když dojde ke změně, tak přes notify dojde k notifikaci jednotlivých observerů.
Ten observer v tom, dle toho návrhového vzoru je implementovaný úplně takhle jednoduše, že nemá že v podstatě žádný parametry, krom toho, kdo ho vyvolal, je jenom jeden, nebo jako jenom je notifikováno o změně, ale nedozví se o tom, k jaké změně vlastně došlo. Takhle vypadá ta implementace toho serveru a použití. To není ani vždycky tak důležitý, ale nepřipomíná vám něco tady ten observer pattern? Z toho, co znáte? NetObject. V podstatě, jak jsou implementovaný eventy v nete, není to nic jiného než observer, trošku rozšířený o to, že těch událostí je tam víc a že tam můžeme předávat i víc parametrů. Ale v podstatě je to pořád observer pattern s tím, že protože jednotlivý ty listenery se vážou na konkrétní instanci toho objektu, který přímo ty události vyvolává. Tak. A teďka druhý pattern, pomocí který se nechá implementovat, nějaký mediátor. Mediátor jako neslouží pouze k tomu. Obecně to nějaký pattern, kde máte nějaký colleagues, který spolu nekomunikují napřímo, ale pomocí nějakého mediátora. Tady je příklad nějakého řízení letového provozu, že ty letadla spolu nekomunikují napřímo, ale že tomu vydají informace věži a ta informuje jednotlivý další letadla. Dalším případem, příkladem z programování může být nějaká četovací aplikace, že když máte chat, tak uživatelé spolu nekomunikují peer-to-peer, že by si odeslal zprávu a dal to tady tomu, ale pošleš to jenom serveru a ten ví, koho notifikovat v té zprávě. To je právě rozdíl oproti tomu observeru, že kdybyste nám použili třeba u četovací aplikace ten observer pattern, tak je to v podstatě peer-to-peer, že všichni musí všichni notifikovat, což nemusí být úplně vhodný. Ale mediátor se nechá použít, když ho implementujeme určitým způsobem, tak v podstatě si to získáme nějaký event dispatcher nebo nějaký eventy, co znáte ze Symfony, z Doctrine, tak ty jsou v podstatě jenom implementací mediátora. Že dokonce Symfony to má i napsaný dokumentaci, že to implementuje mediátor. Tady je jako vidět, jak se používá ten event dispatcher jako mediátor v podstatě o nějaké té změně oproti tomu observeru. Neříkám těm svým posluchačům přímo, ale přes nějaký dispečer, který je jako v roli toho mediátora. A ten se rozhodne o tom, koho notifikuje, o které změně. Ten potom jako řídí v podstatě ten tok událostí, co se má stát. Už se blížíme pomalu ke konci, myslím, že už jenom dva patrny. Template method. To asi všichni znáte. Je to v podstatě nějaká, podobá se to celkem implementaci nějaký factory metod. Akorát, že nevytváří instanci, ale definuje nějaký chování. Takže v podstatě nějaký abstraktní sítě, uděláme abstraktní metodu, která má za úkol potom, aby konkrétní sítě implementovala ten algoritmus nějakým, část toho algoritmu, aby implementovala. Tady ukázka se taková hloupá, ale postačující. Budeme chtít něco na správu databázového schématu. A máme tady nějakou metodu createTable a potřebujeme získat název tabulky. A to můžeme mít různý, jak chceme pojmenovat z toho názvu třídy. Tak tady budeme mít nějakou abstraktní metodu, která se prostě rozhodne a potom to podědíme a implementujeme podle potřeby v té konkrétní řídě. Problém tady v tom je zase s tím, že máme nějakou hierarchii řídit, která je netvárná, že se blbě tvaruje. Proto je mnohem lepší ve většině případů použít strategy pattern. To je zjednodušeně zase rozseknutí tady toho, tý
template metody do samostatné třídy. Že ta třída implementuje, nějaká samostatná třída implementuje ten algoritmus. A my můžeme úplně snadno vyměnit implementaci pouze změnou nějaké závislosti, nebo třeba i zaběhu můžeme změnit chování té třídy pouze změnou nějaké strategie, kterou tam předáme. To je nějaká ukázka. Tam tu, jak jsme měli tu metodu getTable name, tak jsme se jako extrahovali do samostatné třídy, udělali nějaký underscore naming, kernel case naming, který je implementujou. A ten table manager potom přejímá table naming strategy jako závislost, na kterou se potom odkazuje. Takže tím máme zase mnohem tvárnější nějaký to naše schéma těch tříd a můžeme to snadněji používat. Taková ještě odbočka, že na jsem taky narazil kolikrát, že lidi nevědí občas, co se má registrovat do DI kontejneru. Mám Victory registrovat? Asi jo. Mám strategy registrovat? Ono se na to nechá odpovědět jednoznačně. Vy si musíte položit přitom nějaké otázky, jestli ta třída, kterou chcete registrovat, jestli reprezentuje nějaký stav té aplikace. Tak v tom případě by neměla být DI. Pokud má ta třída vnitřní stav, tak by taky neměla být DI. Vnitřním stavem je prostě myšleno... No, to je jedno. To si něco vymyslíte sami. Ale nejdůležitější asi otázka je, co se stane, když tu třídu použijete vícekrát. Jestli se bude chovat správně, když lidi prostě jeďte v nějakým edge case, myslíte si na nějaký edge case. Když tady tu třídu bych si injectnu dvakrát na nějakých dvou místech, zavolali tady s těma dvouma metodama, bude fungovat pořád správně, nezmění si to první volání, nezmění si tam nějak stav. Pokud jo, tak neregistrujete tu samotnou třídu, ale registrujete na ní například továrnu, anebo nějaký, jak jsem dal nějaký tři slova, které mě v té chvíli napadly, nějaký resolver, provider, stack, nebo cokoliv, v podstatě, který nám nějak zjistí tu aktuální nějakou hodnotu, nebo nějak obaluje tu hodnotu, kterou potřebujeme. Je nějaký linky, kde najdete další info těch návrhových vzorek na tom prvním. Je tam popisy i s příkladama v různých jazycích. V tom druhém jsou ukázky v MHP. Ale no, když jsem to připravil, tak jsem měl největší problém s tím najít nějaký vhodný příklady. No, tam v těch příkladech je vždycky napsáno tak, tady máme nějaký strategy. Tak. Interface se jmenuje Abstract Strategy, potom konkrétní implementace, Strategy A. Což jako, ono potom nemá moc dobrou hodnotu vypovídající, no. Tak. No, když to ne, tak se můžete ptát. Služba, kterou chci, aby byla napříč systémem jenom jedna instance a nehrozí u toho nějaký ty problémy, co jsem nám zmínil, jako že se bude chovat nekorektně při opakovaném volání, nebo že bude nějaký vnitřní stav, který zase bude nějaký špatný, anebo že reprezentuje stav aplikace, tím jsem například myslel, to je problém, to je problém například v NetHTTP, je request registrovaný jako služba a povídá se nám o tom, že to je špatně, že by se mělo vyřešit jinak. Ale jako, ono je těžký, no, on trošku musí občas za pomoci intuice. Byl trošku přeskočený bridge, můžeš ho nakousnout, případně uvést příklad.
Tak, bridge. No, příklad na bridge. Napadá někdo vhodný příklad na bridge? Ten jsem přeskočil, protože jsem právě jaký nenašel nějaký vhodný příklad, jako jak by se to nechalo, jak by se to nechalo za ono. Tak řeka, že jo? Cože? Jo. Řeka, že jo? Jo, jo. Jeden řek, druhý řek. No. Síť například v Linuxu tam taky děláš bridge, v podstatě to samý. Ale tak něco spíš softwarový, no. To je software. Ale jinak softwarový. Nějaký bridge mezi symfony a netem třeba. Ale to nevím, že jsou bridge. Jako, jo, někde ta definice toho bridge. Tak ještě nějaký dotaz? Tak. Ještě jednou díky a čau. Thank you.